Tak, dobré dopoledne. Zdravím vám všechny, ti, co dorazili po určitě povedené včerejší party, tak si cením, že jste tady v takém relativně hojném počtu. Já jsem si pro vás, jak vidíte, připravil přednášku na téma město, architektura a hra. A víceméně to bude takový pohled trošku pod pokličku, jak to děláme v 2K-ček. Částečně to bude taková jakoby moje osobní zkušenost. Tak, dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Petr Záveský. V herním průmyslu působím téměř 8 let. Víceméně za těch 8 let jsem, by se dalo říct, že jsem neopustil brány jednoho studia, jak vidno. Ta historie je poměrně zajímavá, ale já to vemu v rychlosti, abych to všechno stihnul. Vlastně já jsem grafik, vystudovaný architekt a vždycky jsem se zajímal o grafiku, kresbu. Hry mě víceméně přivedly k 3D grafice a aplikace 3D grafiky ke studiu architektury a v momentě, kdy jsem de facto ztratil hry z hledáčku, tak mě oslovil Dan Vávra tenkrát ještě skrze 3D grafiku a Max Areu. Tenkrát ty servery byly poměrně populární a grafici tam prezentovali své práce, takže já jsem víceméně byl osloven, jestli bych se nechtěl připojit ještě tenkrát k pražské pobočce Illusion Softworks, která vlastně tu dobu pracovala na prototypu projektu Hightech. Myslím, že určitě se dá najít přednáška, kde Dan Vávra o tom projektu něco říkal. Později jsme byli přesunuti na Mafii, kde jsem víceméně působil jako environment artist, speciálně jako návrhář a designer interiérů, ale během té práce několika letý jsem se vyzkoušel víceméně všechno, takže může za to Vávra. Tak, krátce k obsahu prezentace. Na začátku bych si chtěl říct něco o vlastně jakoby základním nastavení, o čem vlastně budu povídat, protože město, architektura ve hrách, hry jsou strašně široký pojem. Samozřejmě se zaměřím na třiáčkové hry a pokusím se to prezentovat na příkladu Mafie 2, to znamená město podobného rozsahu a hra tohoto typu. Podíváme se na město jako takový, víceméně jako z pohledu reality a trošku té teorie, protože je docela důležitá. Potom si řekneme něco, kde, jak získávat inspirace, reference. Potom se podíváme na město z pohledu herního vývojáře a herního vývoje. A jako celek. Později, nebo potom se pokusím to ukázat na několika ukázkách jednotlivých čtvrtí a následně se to pokusím porovnat s rozdílem, jakým způsobem se designují a produkují vlastně unikátní lokace, což jsou určitý většinou interiéry, které slouží jako prostředí pro příběhové mise, nebo konkrétně v Mafii 2 sloužily jako prostředí pro příběhové mise. Závěrem zkusím zmínit nástroje, pokusím se ještě malinko podrobněji popsat art team. Včera něco málo o tom řekl Ondřej. Já se pokusím být malinko podrobnější a když nám zbyde čas, tak zodpovím nějaké dotazy. Jak jsem říkal, A moje přednáška bude zaměřená vlastně na město v open world hře s lineárním příběhem, s lineárním gameplayem a příběhovým základem, což byla Mafie. Důležitým prvkem jsou vlastně platformy. Nic je asi zřejmé, jako momentální generace stále ještě dýchá. Poměrně populární poslední dobou tyhle zařízení, samozřejmě město a hra ve městě na těchto devicech není problém, ale nebude to předmětem dnešní přednášky. A co nás čeká do budoucna? Nějaký šumy už se objevily. Spolu s těma
S těma platformami souvisí vlastně technologie. Včera už tady zmínil vlastně Roman Zavada, bývalý kolega, že většinou všichni chtějí to, co mají ti druzí. Samozřejmě, že jsme několikrát v průběhu produkce jako uvažovali o jiných technologiích, samozřejmě sledujeme ten vývoj, to nezbytnou nutností. A je pravda, mně se líbil se mi včera ten pojev vovifikace. Myslím si, že když člověk si stáhne poslední prezentace Unreal Engineu nebo CryEngineu, tak tam taky přesně vidí to, co proběhlo stádiem vovifikace. Samozřejmě oni nebudou to, když prezentujou ten svůj produkt, který prodávají, tak prostě musí ukázat to nejlepší, co tam jde. Otázkou je, jestli jsou vlastně ty technologie vhodné na vlastně na ten typ hry, který jsem popsal, nebo na který se zaměřuju. Nemyslím si osobně. My používáme vlastní engine, vlastní nástroje, vlastní editor. Editor především jako nástroj pro nejen grafiky, ale i hlavně pro designery a skriptery. Je to vlastně prostředí, ve kterém probíhá ze strany art teamu vlastně kompletace té scény, od nasvětlování až po fyzikální nastavení. A dneska už máme poměrně pružný pipeline, jak se poměrně rychle z maxka dostat do gamey. Dobrý. No, tohle všechno je docela důležitý, správně zvolit a nastavit. Všichni chtějí stoupat tím výtahem nahoru a když se to nepovede, tak nechcete dopadnout takhle, že? Tak, teďka trošku teorie. Já se možná zeptám, jsou tady nějaký studenti a třeba studenti stavební fakulty nebo fakulty architektury? No, výborně jeden. Já jsem si taky říkal, že jsem takový zvláštní případ. No, já jsem vlastně nikdy ty hry dělat nechtěl, ale může za to Vávra, ale dneska toho nelituju a baví mě to mnohem víc. Tak, když se podíváme na město v jeho reálné podobě, tak je to úžasná struktura. Tady jsem vybral takový pěkný případ, schválně, jestli to někdo pozná, co to je. Prosím? Paříž, no, výborně. Jenom v bodech. Město jako takový je vlastně struktura, která vždycky vychází, má nějakou historický základ, nějakou genezi, která je někdy patrná na první pohled, někdy ne. A je poměrně těžký dostat realitu jedna ku jedný do hry, nebo je to téměř nemožný. Sice jsme v roce 2012, ale vždycky musíme přikročit nějakému stupni stylizace a zachytit to, co se nejen v architektuře nazýváme genius loci, což je vlastně duchem místa. Něco, co si zapamatujete, když poprvé vystoupíte v metra na Champs-Élysées. Takými základními komponentami města, které vlastně podpoří to, čeho chceme dosáhnout, nebo jak vlastně charakterizovat to město, tak těch elementů je několik. Jsou to dominanty, samozřejmě je vždycky vliv terénu a prostředí. Co si myslíte, že je ta křivka? To je, samozřejmě je to řeka, že jo? A poměrně zajímavý ještě postřeh je ten, že je docela rozdíl mezi evropskými a americkými městy. Je to především díky vlastně jejich historii vzniku, pochopitelně, protože historická sídla jsou mnohem starší, což je třeba ten případ tady té Paříže, kde vidíte, že ta struktura je poměrně složitá na první pohled. Tak, tady jenom rychlá ukázka. To je to, co si potom všichni pamatujou z toho města. A ukazuju to z toho důvodu, protože se k tomu později vrátím samozřejmě, protože to je to, co se pokoušíme dostat i do těch her, protože to jsou ty prvky a místa, které charakterizují to místo. Jenom v rychlých ukázkách New York asi každý pozná. Základní členění města, tak jak ho vlastně i používáme ve hrách, na čtvrtě a vlastně velmi důležitým prvkem je dopravní síť. Zase dominanty. Druhá ukázka, Chicago, proč ho ukazuju?
je to poměrně hezký případ toho, jakým způsobem vlastně, nebo jakým způsobem města vznikala. Ten úplný základ je až do vlastně Řecko-Řím a kdy byl použitej ve vojenských kastrech ten pravouhlý systém ortogonální, který je víceméně směrodatný až do dnes a je velmi typický právě pro americké města. Proč to zmiňuji? Samozřejmě pracujeme v nějakém prostředí, v nějakém 3D programu a vždycky je mnohem jednodušší pracovat v nějaký ortogonálním souřadným systému, než třeba vyrobit Benátky. Poslední ukázka je tady San Francisco, což je vlastně typický příklad kombinace obého, kdy vlastně díky tomu terénnímu reliefu v té střední části je to město vlastně kombinací organického celku a toho pravidelného. No, samozřejmě, když už víme, co chceme dělat, tak potřebujeme reference a nějaké zdroje inspirace. Dneska je poměrně nejjednodušší způsob je použít prostě internet. A některé ty způsoby a nástroje jsou poměrně užitečný. Nevím, asi všichni znají Ovi Maps, já osobně to považuji za mnohem lepší případ než Google Mapy. Samozřejmě další možný zdroje. No, ale to je všechno fajn, ale já jsem zastáncem tohohle řešení. Těch důvodů je několik. Metoda klasická, zbalit foťák a vypravit se do ciziny. První důvod je vlastně vytvořit si vlastní fotodokumentaci. A protože já bych ty skupiny rozdělil, nebo ty podklady rozdělil do dvou skupin. Jedno je vlastně inspirační zdroje, tak abyste pochopili to město, abyste pochopili to, co děláte. A druhým důležitým aspektem jsou vlastně materiály na textury. Včera už tady padla zmínka i myslím od Warhorse, kde se tady někdo ptal, kdy fotili, v jakém množství používají fototextury a v jakém množství databanky. Souhlasím s tím, že je mnohem lepší používat vlastní materiály na textury. A dneska téměř vymizely kreslené textury, vyjma především retuše nebo výroby charakteru. No a takým třetím poměrně důležitým aspektem je vlastně poznat tu atmosféru, zase genius loci místa. Už nevím, který profesor na fakultě architektury zmiňoval to, že vlastně nestačí to místo jen vidět. To místo musíte ochutnat a ucítit skrze chodidla svých nohou, až tehdy poznáte. Tak, no a město z pohledu herního vývojáře. Teď jsme si prošli realitu, nějaký základy pravidel a to, kde nejlíp získat podklady. No a když se podíváme na samotnou transformaci toho, co jsme teďka dozvěděli do vlastně herní podoby, tak vždycky na počátku je nějaký prvotní koncept, idea, která vychází vlastně jak z kooperace art teamu, narrativ a designérů. Ten přístup je těžko nazvat nebo popsat, že je jenom jeden, těch přístupů je vždycky spousta. Většinou musíte mít nejdřív ten design. Když máte i ten příběh a víte, kde se co bude odehrávat, tak podle toho to město můžete nakoncipovat. Takovým základním prvkem stavebním nebo tím, čím začnete, je vlastně čelení na čtvrtě. Proto jsem to zmiňoval v tom prvním popisu. Kdy vám to vlastně určí několik různých aspektů, protože vy potřebujete vědět, jak to město bude velký, jak drahý bude na výrobu a zároveň vám to pomůže určit i některé technické aspekty, jako je třeba streaming a další věci. U nás jeden z designerů kdysi pronesl tady tohleto pravidlo, gameplay first. Je důležité si uvědomit, že vlastně že jako grafik v počítačových hrách neděláte grafiku, děláte tu hru
ať jste programátor, ať jste skriptér, ať jste designer, ať jste grafik, neděláte jenom tu svoji práci, děláte tu hru. To je důležitý vědět. A já osobně si myslím, že dneska je pěkná grafika standard, takže je důležitý se zaměřit na to, na jiné věci, které můžou být přidanou hodnotou. Pokud se podíváme na typický příklad města Mafie 2, nejlepší je popisovat to, co znáte. Víceméně obsahuje naprosto stejné prvky jako to reálné město, kdy základním stavebním kamenem je dopravní síť, protože co můžete ve městě dělat? Že jezdit autem, běhat, což jsou základní vlastně mechaniky. Město musí být samozřejmě rozdělené na nějaké logické celky a musí obsahovat všechny prvky tak, aby vypadalo uvěřitelně. Vlastně znovu se vracím k tomu rozdělení na čtvrtě, které pomáhá definovat nejenom velikost, cenu, ale i třeba streaming a to, jakým způsobem vlastně ty čtvrtě budete dělat. Samozřejmě většinou to reflektuje tak, jak v reálném světě typologie těch jednotlivých domů a zároveň tedy variabilitu asetů, když už půjdu do podrobnějšího měřítka, kdy vlastně každá ta jednotlivá čtvrť se skládá z nějakého balíku, z nějakého budžetu domů a jiných prvků. A to je jeden z věcí, která vám vlastně taky pomůže tu myšlenku dotvořit. Pro hru charakteristická věc je to, že vlastně někde to město musí mít hranice, což není případ toho reálného města a stále tam někde ta hranice bude, časem se to bude posunovat, ale vždycky tam bude. Nejjednodušší je udělat ostrov, že jo? Tam máte přirozený bariéru, tady je vlastně jenom z jedné strany moře a ten zbytek musí být omezen. Většinou jsou dva způsoby, můžete to udělat buď násilně, a nebo použít nějaké terénní prvky. Vodu, přehradu. Zase. Na tohle myslet v každém bodu, v každém aspektu. Samozřejmě to město, tak jako reálné město, má své dominanty. Zmiňuje z toho důvodu, že to jsou právě ty místa, které zůstanou v paměti. Jsou to vlastně důležitý body, které i hráči pomůžou v orientaci tím městem. Těžko můžete samozřejmě jezdit podle mapy, ale mnohem snazší bude, když se vám podaří zachytit to prostředí tak, aby hráč se s tím místem ztotožnil a už bude vědět, že nejede po mapě doprava, doleva a nahoru, ale že jede prostě do planetária, který je na kopci v Hillwoodu. Pokud se podíváme z toho celkového měřítka na malinko blíž, mám tady dvě ukázky vlastně čtvrtí. Vracím se vlastně k té ortogonální dispozici. Už jsem to zmiňoval. Je samozřejmě možný to udělat jinak. Ale vzhledem tomu, že konkrétně Empire by bylo inspirovaný americkým městem, který jsou z většiny postavený na ortogonální síti, tak jde to tak ruku v ruku s tím technickým provedením. Samozřejmě teďka se koukáme na ukázku jedné čtvrtě, která se skládá z různých komponentů. Ta scéna obsahuje, nebo my to vlastně rozdělujeme na statickou scénu, dynamické objekty a zvláštní skupinu jsou vlastně vegetace a veškeré objekty přírodní nebo krajinného rázu. Víceméně ta statická scéna je něco, co vzniká nebo vznikalo ještě do nedávna kompletně v 3D Studio Max, a bylo to vlastně práce grafika. My vlastně nečleníme designera a grafika, nebo nemáme. Vlastně grafik je zároveň i prostorovým designérem. U nás v 2Kček je designer člověk, který designuje gameplay. Designérem prostředí vlastně grafik nebo výtvarník.
No a samozřejmě, jak se koukáme na tu čtvrť, tak ona zase se skládá z nějakých drobnějších celků, skládá se z nějakých bloků ty bloky se skládají z jednotlivých domů. A samozřejmě je nutný, nebo bylo nutné se během vývoje Mafie 2 zamýšlet nad pochopitelně, jak to udělat chytře a ušetřit čas a docílit vlastně, vždycky je důležitý docílit rovnováhy, aby to vizuálně vypadalo uvěřitelně a aby to bylo produkčně zvládnutelné. Takže samozřejmě se některé asety opakují, ale zase jsou různé fígle a techniky, jak to udělat tak, aby to hráč nepoznal a abyste docílili výsledního efektu. Zase, každá čtvrť víceméně má svoji různou skupinu referencí. Ve výsledku to potom vypadá nějak takhle. Tohle já jsem zvolil schválně netypické pohledy, protože na nich je částečně vidět jistá repetice některých asetů, ale musíte si uvědomit, že hráč vlastně většinou nemá možnost vnímat to prostředí takto. Vnímá ho takhle. Vnímá dominanty, vnímá kompozici a ostatní aspekty scény. Tak jak jsem zmiňoval, jako ta grafika je z mýho pohledu dneska standardem, takže ta přidaná hodnota, kterou tomu můžete právě dát, je to, jak to město bude komponovaný. To, jak se vám podaří tam dostat toho ducha, toho místa a vtisknout každým jednotlivý části vlastní charakteristickou tvář. Tady jenom někdo se včera ptal na Wire. Samozřejmě, tak jak jsem zmiňoval, každá ta čtvrť je jiná, nebo i naším cílem bylo docílit toho, aby jsme nabídli hráči variabilní prostředí, aby se cítil, že to město se neopakuje a že to prostředí je dostatečně zajímavé a zároveň, aby podpořilo gameplay. Takže tady je ukázka vlastně úplně jiný čtvrtě, než to, co jsme koukali doteď. Je to vlastně moderní architektura a i ta topologie toho města je jiná. Je to vlastně tento nádrží nad centrem, ale jak vidíte, zase je tam jakýsi ortogonální řád, ale právě v těchto místech si můžete dovolit chytrými způsoby docílit toho, že to místo vypadá jinak, víc organicky. Zase jsem zvolil několik netypických pohledů. Tady je krásně vidět, i jakou poměrně podstatnou roli hraje vegetace. Zase se zmíním včerejší přednášku Romana Zavady, který ukazoval vlastně to, co mají konkrétně ve Warhorse. Jak vidíte, i v Mafii 2 to tvořilo poměrně důležitou část scény. A souhlasím s tím, že je možný si koupit generátor, ale nikdy nenahradíte tu práci toho grafika. To stejné vlastně by se dalo říct, že platí i o městě. Dneska existuje různý množství různých city engine generátorů, vycházející jak už z nějaký splajnový struktury, nebo můžete to zadat texturou, ale myslím si, že nedospějeme do bodu, kdy budeme moci to město vygenerovat na zmačknutí tlačítka. Nebo budeme, ale to město nikdy nebude vypadat tak, jak by jako v reálu. A nejúžasnější na architektuře a urbanismu je to, že vy nemusíte být stavář, designer, architekt, ale když bude něco špatně, když to nebude mít správný proporce, měřítko, tak to pozná každý. Pozná to 12-letý dítě, že tam je něco špatně, když prostě ten poměr vjezdu nebo proporce toho domu budou pokřivený. Že? Zase dominanty, průhledy. Tady je vidět, jak i jako z technologického hlediska, jakou část scény konzumuje ta vegetace. Tak a teďka porovnáme trošku s návrhem lokace. Já jsem schválně zvolil
poslední misi z Mafie 2, která se nachází v té čtvrti, ze které jsem teďka přelétl. Ten postup je malinko jiný. V případě toho města je vždycky jako první nějaký design dokument a často je to spolupráce právě grafiků a designérů a to město vzniká jakoby souběžně. U těch příběhových misí je to často jinak. Když máte kliku a dobrýho designéra, tak dostanete perfektní design dokument na papíře, kde má už vymyšlený, kde se co bude odehrávat, odkaď kam kdo poběží a když je dostatečně schopný, tak vám vyrobí i mapku jako schematickou, která zase samozřejmě vychází z nějakých referencí a na grafiku je potom vlastně jenom, aby si dohledal dostatečný množství kvalitních dalších materiálů a na základě nich realizoval designérovi představy. Ta práce v rámci environment týmu je poměrně zajímavá. Já úplně nesouhlasím s tím, že je skvělý mít rozdělený profese naprosto separátně, že bude jeden člověk dělat auta, jeden bude dělat židle, jeden bude dělat kliky od dveří. Naopak si myslím to, že to, co je zajímavé na aspoň tak, jak funguje environment team u nás, je to, že ta práce je poměrně široká a když je někdo schopný obsáhnout cokoliv, tak se tomu nebráním. Naopak z jeho pohledu ta práce může být mnohem zajímavější a není tak nudná. Jako dovedu si představit, když budete 4 roky dělat auta, takže vás to po roce a půl přestane bavit. Možná budete tak dobrý, že to budete dělat skvěle, ale budete chodit do práce jenom kvůli své hypoteční bance, jak tady včera padlo. Na té práci je zajímavý, že tak, jak jsou zajímavé ty místa, na kterých pracujete, tak si můžete vlastně osahat různý design. Jo? Tadyhle vlastně to bylo skvělé, protože člověk nastudoval kompletně problematiku planetárií, expozicí, projekcí a všeho možného. Byla to výborná zkušenost. A ještě se tady vrátím. Nejjednodušší je vždycky, když máte referenci a můžete ji použít jedna ku jedný. Většinou nedopadne dobře, když nějaký i třeba zkušený grafik dostane jenom hrubý zadání a začne se pokoušet tu architekturu dělat sám. Jde o to, že konkrétně na téhle stavbě strávil rok, dva roky svého života nějaký architekt a už nikdy ten grafik, ať bude sebe lepší, nebude mít nikdy takový množství času, aby se tomu mohl věnovat tak, aby to dopadlo tak dobře. Takže když je možný použít reference jedna ku jedný, tak je to nejlepší cesta. Někdy se vám povede, že seženete třeba i půdorys, ale vzhledem tomu, že děláte hru, tak často zase pokud se budete řídit pravidlem gameplay first, dojdete k závěru, že potřebujete třeba ten interiér modifikovat nějakým jiným způsobem. Takhle potom vypadá vlastně něco, co nazýváme 3D sketch. Samozřejmě ta práce se dělí jak na městě, tak na misích do několika fázích. První je vždycky 3D sketch, což je nějaký první koncept, který je třeba otázkou dne. Druhá fáze je black box, což je už malinko podrobnější model, ve kterým funguje gameplay. A pak až nastupuje produkce. Úplně stejný schéma platí vlastně pro město. Takhle potom vypadala finální podoba. Vybral jsem ještě tohleto místo, protože on je částečně netypický, protože je to kombinací interiéru a exteriéru. Tak jak jsem říkal, ty lokace pro příběhový mise nejsou vždy interiér. Je to prostě podle toho, jak to designera nebo scénarista vymyslí. Tady jenom v rychlosti ukázka několika finálních provedení. Tenhle obrázek je tam z jednoho důvodu. Někdy se hodí mít v týmu výtvarníka, malíře, sochaře, protože někdy prostě potřebujete nakreslit fresku.
Ono by se dalo použít, ta, co tam byla, ale jedna z nevýhod třeba práce pod velkým studiem je ta, že oni si opravdu hlídají všechno. Věřím, že když budete fungovat jako nějaký menší vývojář, tak asi nikdo nebude řešit to, že si někde půjčíte kus textury. To si bohužel my dovolit nemůžeme, ale zase nám to dává prostor si se realizovat trošku jinak. No a ještě taková jakoby zajímavá část té práce je to, že když už to prostředí vytvoříte, tak jedna z činností grafika je to, že ji může i jako to prostředí si pěkně zničit. Jako grafik neděláte jenom tu hezkou výtvarnou práci, ale samozřejmě na pozadí je spoustu technických věcí. Ono to ve výsledku vypadá skvěle, ale to pozadí toho je docela složitý. Ale zase netvrdím, že to musí dělat každý. V rámci našeho týmu existují různé podskupiny a jsou lidi, kteří se specializují jenom na určité věci. Tak zase nejenom závěrem jenom několik ukázek finálních. Tak a tady taková zajímavá věc. Tak jak jsem říkal, že je skvělý použít referenci jedna ku jedný. To je výborný, ale zase někdy narazíte na to, že tak jako jsem zmiňoval tu fresku, tak bohužel Američani jsou v tomhletom strašně hákliví a strašně rádi se soudějí. Takže, a poměrně jsou hákliví na to, když v některých domech nebo v prostředích probíhá přestřelka nebo nedej bože výbuch, tak potom musíte vymyslet nějaký rozumný změny, který vlastně vám umožní to místo mít téměř v té stejné podobě, ale je to jiný dům. Já si dokonce troufám tvrdit, že se mi ten levej líbí malinko víc. Tak. No a aby jsme toho docílili, toho, co jste viděli na tom minulém snímku, tak jsem přiložil jenom těch pár ukázek technologie. Samozřejmě už jsem to zmiňoval, používáme nějaké externí a interní nástroje. Tím interním nástrojem je editor, který jsem zmiňoval. A z externích nástrojů takový ten základ 3D Studio, Photoshop, ZBrush, NDO 2 a samozřejmě používáme různý tooly, které nám usnadňují práci, jako je třeba RayFire. A jedna z výhod toho být pod křídly velkého vydavatele je například to, že máme kompletní sadu veškerých Autodesk aplikací, minimálně jednu licenci od každý. Takže když si někdo chce zkusit Factory Generator nebo Designer, tak není problém ve svém volném čase. Jak jsem říkal, editor slouží jak pro grafiky, tak pro skriptery a designery. Je to taky univerzální nástroj, kterým se dá jednoduše prototypovat ta mise, takže ten designer je schopný si poskládat z nějakých bloků to, co potřebuje. Pro grafika je to nástroj, ve kterém tu scénu nakomponuje, nasvítí, dotvoří a pro skriptera je to tool, kde vlastně nastaví veškeré potřebné věci. Samozřejmě, jako grafik, jak už jsem zmiňoval, neděláte jenom tu hezkou práci, ale obnáší to i nějaký technický skill a takovou tu nepopulární práci, o který se tolik nemluví. Jsou to často kolize a další pomocné geometrie, které jsou prostě nutné, aby tam byly, aby ta hra fungovala tak, jak má. No a já se ještě malinko na chvilinku pozastavím u těch nástrojů. Pro mě osobně je při pohledu na grafika je pro mě osobně důležitější talent, zkušenosti a třeba to, jaký ten člověk je týmový hráč, než to, že umí od Maya XSI přes Photoshop a tak dále, protože to jsou jenom nástroje. Ten nástroj nebo tu práci v tom Maxu se po večerech naučíte při dnešních možnostech internetu za půl roku, ale to,
aby ten člověk se naučil být dobrým výtvarníkem a schopným pracovat samostatně, toho nenaučíte za rok, za dva. Myslím, že v některých případech se to naučit ani nedá. To tam buď je, nebo to tam není. No a ještě u tohohle slajdu připomenu zmínku, že vlastně ten vývoj těch našich vlastních nástrojů probíhá samozřejmě v kooperaci s tool týmem a je to jedna z mála výhod toho mít vlastní technologii, protože si můžeme vlastně ty nástroje přizpůsobit tak, aby nám byly pohodlný, což teda v případě toho CryEngineu lze taky, ale myslím si, že tohle je jednodušší cesta. Ještě jenom tak nedávno jsem si uvědomil, že budu potřebovat asi třetí monitor, protože těch nástrojů je tam někdy potřeba tolik, že si nevystačíte se dvouma. Tak ještě v krátkosti, co se týká art týmu. Částečně to zmínil včera Ondřej na jeho HR prezentaci a já bych to malinko upřesnil. On vlastně zmiňoval otevřený pozice, ale v rámci art týmu je několik různých podsekcí a je to teda především, se dělíme na charakteráře, concept art, partikly a pod vlastně položkou environment art je těch skupin několik a patří do ní většinou všechny tyhle ty kategorie. A ta poslední, ten tech art, jsou vlastně lidi, kteří jsou třeba méně výtvarně zdatní, ale více technicky a můžou se právě zapojit na vývoji nástrojů pro ostatní. Ta práce je zajímavá, jak už jsem říkal. Někdy je docela těžká. Přijdou momenty, kdy asi jako v každé práci, kdy si říkáte, jestli to za to stojí, ale stojí. Já teďka bych na chvilinku přidal slovo ještě Tomáši Mádrovi. Zkus tam ten. Halo, jo. Dobrý den. Takže já se jmenuji Tomáš Mádr a vlastně před drama jsem se věnoval hlavně offline 3Dčku a po vysoké škole jsem byl nahajerován vlastně do 2Kček a tam pracuji čtvrtým rokem jako grafik a technický grafik na charakterech. A jak jste si teda mohli všimnout včera na Ondřejově přednášce o rekrutingu, tak nebo pokud teda sledujete internetové stránky jako CG Society, Gamma Sutra, Job.cz a podobně, tak jste si už teda všimli, že asi hledáme docela velké množství lidí a to samé platí v případě grafiků specializovaných na charaktery. Z projektu, na kterém aktuálně děláme, vám teda nesmím zatím ukázat nic. Nicméně pokud hrajete triáčkové tituly, nebo se o ně aspoň zajímáte, tak určitě víte, že ta kvalita charakteru je dneska hodně vysoká. A dá se z toho i usoudit, kam tohle směřuje do budoucnosti. Myslím si, že my ve firmě máme úplně stejný směr a rozhodně se snažíme posunout kvalitu charakterů a také samozřejmě produkční pipelineu dál. Oproti našim předchozím dvou titulům Mafie 2 a Top Spinu 4, tady můžete vidět některé charaktery z těch dvou her a vlastně i třeba efektů, které jsou na nich použitý. A také se teda samozřejmě snažíme přidat něco unikátního a udělat něčím výjimečným. Ta kvalita je samozřejmě vysoká dneska a jde to ruku v ruce s designem, scénářem, voice-overem, animací, renderem. Ale co se té samotné výroby asetu týká, tak zkrátka už vám pomalu ještě nestačí mít jenom ten krásný aset, dobře vymodelovýho panáka, nadizajnovanýho panáka s velkýma krásnýma texturama, ale na tom charakteru je potřeba pracovat dál a může to být spousta drobných úkolů podle toho, jak se ta hra vlastně specializuje.
A může to být samozřejmě, dneska je to třeba příprava charaktera pro nějaký deformační rig, nebo příprava simulace látky, vlasů, nebo jakýchkoliv doplňků. A takovýchhlech dílčích kroků může být opravdu hodně. A dneska už jsou vlastně samozřejmou součástí té výrobní pipeline charakterů. Tohle to samozřejmě protahuje ten proces výrobní a vlastně je hrozně důležitý mít na tohleto i dobrý tooly. A vlastně včera Roman Zavara zmínil, kolik řádků kódu už napsali MaxScriptu v rámci svých nástrojů. Mě to nakoplo a včera jsem zajel do práce ještě a spočítal jsem to. A zatím za rok a půl máme jenom na charakterech 2000 řádků MaxScriptu a skoro 10 000 řádků Pythonu. Tím samozřejmě nechci říct, že jsme lepší, ale chci s tím důraznit, že je to opravdu důležitý. A bez těchto nástrojů by některé věci vůbec nešly udělat a opravdu ta práce se s tím zrychlí a vlastně někdy umožní dělat nějaký feature, který byste si vůbec jinde nemohli dovolit. Samozřejmě tohle to platí nejenom pro charaktery, ale i pro environment. Tak jak se vlastně posouvají nároky na kvalitu a i vlastně velikost těch scén, ať je to město nebo lokace, tak vlastně musíte přicházet s myšlenkama, jak si pomoct, tak abyste byli schopni to množství práce v určitý kvalitě vyprodukovat. To znamená, že i v rámci vlastně environment týmu, nebo nejen environment týmu, máme samozřejmě spousty nástrojů. A souhlasím s Romanem Zavadou, že je to jedna z věcí, která je velmi důležitá. No a abych teda pokračoval, tak vlastně ta kvalita je vysoká, ale potřebujeme vyrobit docela velké kvantum assetů a tak vlastně plánujeme rozrůst náš in-house tým do počtu okolo 8-9 lidí. Takže si můžete představit, že ta práce je a bude hodně a myslím si, že i pro zkušené charakteráře je ta práce opravdu zajímavá a mají možnost se tam naučit i něco nového. Roman teda zmínil včera ještě jednu věc docela zajímavou. Specializace versus neuniverzálnost, ani tak jako spíš různorodost té práce toho charakteráře. A s tímhle s tím samozřejmě u nás bojujeme, protože těch jednotlivých kroků v té výrobní pipeline je hodně. A my se teda u nás snažíme hledat lidi, kteří ty základní výrobní kroků charakterů mějí všechny, jako je sculpting, texturování, skinning a tak podobně. A jsme rádi, když ty lidi mají i nějaký přesah, ať je to artařina, anebo právě ta techničtější část. A tyhle ty lidi se vzájemně skvěle doplňují a jakoby ta motivace a ten růst těch lidí tam u nás je docela veliký. Samozřejmě to není podmínkou, vždycky je tam nějaká hranice, když ten člověk je výborný výtvarník a nemá ten technický skill, anebo má opravdu široký záběr a více technický skilly, tak zase přivřeme oko a jako může být součástí našeho týmu. Vzhledem tomu, že ten tým je větší, tak právě nabízí možnost zaměstnat nebo i tyhle ty lidi. Jo? Že to není tak, že bychom opravdu měli ty hranice nastavené tak, že tím sítem propadne jenom pár lidí. A tak je nás rozhodně víc a máme větší finanční zdroje, lidský zdroje a můžeme vlastně věnovat třeba i ty lidi na práci na tůlech, který jsou opravdu důležitý, nebo na nějaký jiný části té produkce. Takže vlastně pokud vás výroba charakteru zajímá a baví vás, zajímáte se o ní a máte chuť se učit třeba něčemu novému, a chtěli byste u nás třeba pracovat, tak to teď rozhodně zkuste. Ty pozice otevřené máme a hledáme jak zkušené charakteráře, tak i teda vlastně slibné 3Dčkáře bez praxe. A pokud teda umíte i něco extra a máte nějaký ten přesah do jiného oboru, ať je to třeba animace, nebo umíte designovat, kreslit koncepty, nebo máte zkušenosti s výrobou fyzikálních asetů, nebo umíte i třeba programovat MaxScript, C++ a tak, a můžete nám pomoct nějakýma drobnýma toolama, tak si myslím, že jste úplně ideální kandidáti. Takže pokud by přímo tady někdo z vás ta práce u nás zajímala, charakteráře, tak já tady budu vlastně celý den, tak si mě když tak zastavte a můžeme se o tom pobavit blíž. Takže to by asi bylo všechno. Já vám
No, to bude asi všechno. Dobře, tak takže já vám děkuji za pozornost a přeju vám hezké vánoční svátky a pokud máte nějaký dotazy, tak jsem ještě k dispozici pár minut, než mě někdo tady ukončí.